Milan Pařil dneska nejlepší hráč za tým Los Bomberos, tak jak nám zhodnotí zápas? Hele, zajímavý. Začátek dobrý, docela se nám dařilo, tlačili jsme 15 minut, prostřed nám to vypnulo, takže tam se prostě nachytali dva půjí góly a na konci jsme to snažili se dotáhnout, už to nechlapilo. Na nás boxu časem měřičů se zdálo v první třetině, že možná Rakic měli větší tlak, větší šance, vy jste to potom otočili v průběhu druhý a třetí třetiny, jste dávali víc střel, víc jste byli aktivnějším týmem, co vám tam chybělo dneska? Štěstí, on mám dobře chytal, jako hodně věcí tam pobral, takže kluci potom se snažili, tlačili do brány, jsem tam z toho byli takový dva už modlalý góly u raket, ale se prostě stane hokej, hokej, no. Vy jste do utkání vstupovali s jedno zápasovým vedením, byli jste nějak pod tlakem, nebo věřili jste, že to dneska dáte? Ale bylo to v klidu, až ty dva už modlalý góly nám to proměnili, takže ta nálada potom klesla, chlapi začali být nervózní a už se to sypalo, no. Takže tam pak trvalo, než jsme to vrátili zpátky a už bylo málo času na to, aby jsme to otočili. Když ten závěr byl pěkný, dramatický, tak ještě 5 minut a bylo to tam. 3 minuty dokonce dneska jste odvolávali brankáře, pak jste dostali góla do prázdne. Mysleli jste si v tu chvíli, že už hotovo, nebo jste ještě? Myšlenky přišly, ale ten gól vlastně zase na jednu rozdílovou branku, tak to zvedlo a ten závěr jsme pak přitlačili. Takže tam ještě pořád tam bylo do poslední vteřiny šance. No. Váš trenér si dneska výjimečně možná vzal oddechový čas a poměrně dlouho před koncem. Co vám tam říkal? Ať to neposedeme, ale zamakáme. Že nic neděláme, flákáme se vzadu a do toho pustíme trochu. Žádné konkrétní instrukce nepřišly? Jo, přišli akorát makat, no. Že jsme fakt v té části, v té druhé třetině, konec té druhé třetiny, třetí třetiny, tak jsme tam byli jako fakt pomalí. A nemáme, aby jsme věděli v tom, co umíme, takže jsme svým způsobem jsme si to prohráli sami. Jaký ty jsi měl osobně svůj pocit z utkání, svého výkonu v dnešní utkání? Ale mohlo to být lepší, nebylo to špatný, příště to bude super. Chtěl bys něco vzkázat divákům? Ale rozhodně přijďte příště, protože to vyhrájem, odnesem si titul, takže bude co slavit. Když už jsme u diváků, dneska poměrně zajímavá kulisa, dokonce i bubny byly, byl to někdo z příbuzných známů? Ale příbuzní tam nějací byli, tak to zdravím. Bubny byly tady nahoře, nevím kdo, ale kulisa byla parádní, takže diváci super a věřím, že to bude na závěr ještě o to lepší. Tak jo, díky moc za rozhovor a hodně štěstí do třetího utkání. Pavel Vidlák, dneska nejlepší hráč za tým Rakic. Tak jak jsi to viděl ty dnešní utkání? Čau. Hele, tak já si myslím, že obě mužstva makala, to super špíl. Byla to prostě makačka, ale já jsem rád, že jsme to jako zvládli, že vyhraje doma. Takže to bude jako rozhodovat ve třetím špílu. Do utkání jste šli s jednozápasovým mankem. Co jste si říkali před utkáním? Mělo to nějaký vliv na přípravu? Ale já myslím, že ne. Prostě viděli jsme, že jsme schopni to dát. A i v kabině před špílem celkem pohoda, klid. Takže já si myslím, že jsme si docela věřili. A no, je to tam. V první třetině jste měli jeden neuznaný gól. Byl jsi v tu chvíli na ledě, co jste si říkali tam? Jo, to bylo myslím z druhé lajny, já jsem byl na střídačce. Prostě neuznalý gól, že snad, že náš hráč byl brankový štíl, těžko říct jako ze střídačky. Nevím, jako myslím si, že akorát nás to nakoplo, že to jde. Dneska první třetina za vás poměrně dobrá, měli jste tlak, měli jste nějaké šance. Nicméně potom ve druhé a třetí třetině vás soupeř výrazně přestřílel. Čím jste dneska byli lepší, že jste to utkání vyhráli? Já si myslím, že určitě o štěstí. Ale jako neřekl by, že jste nás jako přestříleli, nevím. Těžko říct, já si myslím, že jsme možná jako trošku víc makali a to možná rozhodlo. Dneska. Rozhodně si myslím, že našel první a třetí byla jako lepší. I když vlastně třetí jsme jako dostali, ale tak jsem to já udělal. Dneska ten závěr byl hodně dramatický. Báli jste se hodně na střídeš se o vítězství? Já osobně ani moc ne, já to mám jako docela rád, když je to takhle prostě šparkovaný. Takže jako super, no, já myslím, že to stálo za to. S čím teďka půjdete do toho třetího rozhodujícího utkání? Bude to... Já si myslím, že s tím, jak jsme šli teďka do toho druhého, je to prostě jako jedna jedna. Myslím si, že jako dva týmy to můžou prostě jako urvat.
bude možná jako záležet na štěstí a kdo jako toho dá víc. Vy jste dneska na začátek utkání nastoupili s obrácenými dresy. Byla to nějaký talisman, nějaká tradice do... Ale spíš takové jako rituály, jako zkusit něco udělat jinak. A vyšlo to, takže spíš tak stavilo. Budete mít nějaké změny v kádru pro třetí rozhodující utkání, nebo budete nastupovat? Já myslím, že ne. Co tak jako vím, tak bychom měli být pokupě jak dneska, takže doufám, že to bude v pohodě. Jak tak koukám, ještě máte pořád staré, originální, modernářské dresy. Budete nějak přemýšlet nad odměnou, třeba v případě vítězství nebo v případě prohry? Hele, řešíme to, jak uvidíme, jak to dopadne. Řekli jsme si, že tento rok to ještě dáme ve starých. A když to prostě za týden dopadne, tak si myslím, že bude jako něco možná uvidíte. Tak jo, chtěl bys ještě něco vzkázat ty divákům, nějaký svůj osobní postřeh. Tak díky moc za rozhovor a hodně štěstí do dalšího kusu. Tomáš Tuma a Jiří Otoupalík, trenéři dnešních dvou týmů z finálového utkání. Tak pánové, jak nám to zhodnotíte? Začneme u týmu, který dnes prohrál, takže Tome. Tak jsme relativně vstoupili dopředu do zápasu, myslím si, že jsme měli tlak. Bohužel to byl zápas takových dvou polovin. V té první jsme měli navrhy, měli jsme tam ne nějaké extra tutovky, ale šance určitě a Kuba Mika už byl dneska neprůstřelný hodně, šli jsme sice do vedení, ale pak soupeř dvouma takovýma šťastnýma gólama získal vedení 2-1, to nás trošku samozřejmě rozhodilo a pak Tomáš Hlubec po krásné akci to tam pověsil a došlo k totálnímu výpadku, kdy vlastně 10-15 minut jsme vůbec nehráli, naštěstí ten soupeř toho nějak extra nevyužil, takže to byla taková, bych řekl, hruchá desetiminutovka, která samozřejmě hrála v jejich prospěch a potom už ten konec, tam už to byla divočina, jeden gol jsme v powerplay dali, pak jsme dostali do prázdné, pak jsme ještě v powerplay jeden dali, takže kluci viděli, že tady během hokeje je možný všechno, že padnou tři góly tady za dvě minuty a je škoda, že je to tak rozhodilo vlastně a po těch dvou gólech úplně přestali hrát a soupeř potom už se zatáhl, hrál jednoduše, vyjazoval puky a už to dobojoval a za ten přístup jsme si dneska nezasloužili vyhrát a jedině dobře, že bude třetí zápas rozhodující a myslím si, že to je vždycky lepší, když jde o všechno v tom posledním zápase, takže nezbývá než se s toho uklepat a připravit se na příští týden. Jak jsi to viděl ty, Jirko? Trošku jinak, to první třetinu, já bych se to zdál takový z obou stran takový opatrný, že na soupeři bylo trošku taky vidět, že ví, že to dneska může ukončit a nehrál rozhodně tak, nevlikl na nás takovým způsobem, jak minulý zápas, já jsem to trošku čekal. Na druhou stranu od nás ta třetina byla rozhodně líp odehraná než minulou sobotu a bylo to, říkám, bylo to takový, že chvilku hráli u nás, pak se tam objevily nějaké šance i od nás, byly tam nějaké střely. Paradoxně, já jsem si chvilku dlouhou dobu říkal, že když to bude 0-0, že možná to bude zápas, kdo dá gol první, tak vyhraje. A ono paradoxně to bylo tak, že když jsme dostali na 1-0, když jsme prohrávali, tak jak kdyby to z kluku spadlo tentokrát. A bylo hlavně důležité, že tam Navrz dal rychlej gol na 1-1. A pak to z kluci byli uklidnění, začali hrát. Tomáš říká takový, že to byly šťastný góly, ale my se zdálo, že prostě jsme tam chodili do té brány, chodili jsme si pro dorážky, takže jsme tomu šli naproti, jeden gol nám byl neuznaný. Ten zápas rozhodně byl od naší strany kvalitní, samozřejmě byly tam takové nějaké chyby. Přece jenom je to finále, na některých hokách je pořád vidět nějaká taková ta nervozita, ale už to rozhodně bylo lepší než ten minulý zápas. Já jsem strašně rád, jak jsme zvládli nakonec ještě ten bláznivý konec, kdy jsme ve třetí třetině do páté minuty vlastně hráli super, všechno, jak říkal Tomáš, všechno jsme vyhazovali vlastně. Nemohl se opět dostat do tlaku. Pak samozřejmě oslabení, klasika u nás, 5 minut do konce, třetí třetina, 6-4 gól. A tam už to bylo takový, že prostě ti do nás půjdou. Já jsem byl trošku překvapený, tam další přesilovka, když byla, že to nebylo 6-4, ale že to bylo pořád 5-4, jste neodvolali. Jsem byl trošku překvapený po našem timeoutu. 4-2, 4-3, tam po hrozné individuální chybě ten třetí gol, tam to měl ten pokyn prostě pryč nohama, rukama,
puk byl na holi. Prostě takhle si nechat sebrat puk a hnedka hráč byl do středu, dal gól, to je ke konci, to je hrozná hrůza, ale zaplať pánu za to, že jsme to pak nějak bránili, že jsme pak to dohráli u nich, dá se říct. Tome, vy jste dneska soupeře výrazně přestřílili, jenom pro zajímavost, bylo to zhruba 40-24, ten poměr střel. Tak v čem to bylo, v čem byl ten hlavní rozdíl toho, proč z těch střel nepadly góly? Tak, jak jsem říkal, Kuba chytal výborně a nám tam, já jsem vlastně hráče nabádal, aby se vystačili do té brány, že on většinou co chytí, to chytne a co vidí, to chytne. Bohužel chybilo nám tam třeba i nějaký štěstí, nějaký odraz, vlastně, jo, jak dal soupeř gól, že my jsme si to tam sami tečovali vlastně vlastňák a nic takového tam nebylo, všechno se to odráželo někam pryč, nebo jsme ty situace řešili špatně, tam jsme měli dokonce 3-1, štafa tam jel sám, já říkám, tam mělo přijít navýšení toho vedení, my jsme měli daleko rychleji vést o víc gólů a bohužel se tak nestalo a někdy ti ten golman zachytá, někdy se ti to odráží a když nechceš a dneska, i když jsme se tam potom už tlačili a nějaký ty střely byly, tak třeba v minulým zápase jsme měli daleko víc tutovek, že dneska to bylo takový upachtěný a soupeř dobře kryl ten přebrankový prostor, stahovali se tam až 5 lidech, takže nevím, jak říkám, štěstí, někdy náhoda, někdy a výborný golman, tam se není o čem bavit, dneska zachytal výborně a to je vždycky důležitý tady těch playoffových, pokud ten golman tě podrží a paradoxně někdy to je pro něj lepší, když je v daleko vyšším tempu, než když byl Milan tam 10 minut zmrzlej a pak tam přijdou dvě nějaký střely a tak se tomu golmanovi chytá hůř, než když je pod palbou a třeba to příště bude naopak střelecký a my budeme šťastnější. Jirko, ty už to zmiňoval, dneska neuznaný gol v první třetině. Co se tam dělo, nebo jaký to mělo efekt na ten jako tým? Já ty naše góly, já si to musím až na video, protože z té třídačky já to vůbec nevěděl. Jo, takže já to nemůžu. Byl tam tady Prokop, tam byl v brankovišti, já jsem to vůbec neviděl, já jsem se jenom díval, ale když naši obránci střílí, tak já vidím jenom, že střílí a pak si čekám, jestli se někdo bude radovat. Jo. Já to vůbec v té bráně nevidím. Takže já ty naše góly vůbec skoro nezaberu, akorát jediný, co jsem pořádně viděl, byl gól Tomáše Holubce, jak tam právě z té hezké akce, jak to tam dal pod břevno. Jinak tam je strašně blbě vidět, když tam přejedou hráči nebo to, tak já říkám, já prostě jenom čekám, jestli se někdo zaraduje nebo nezaraduje. Prej tam byl hráč v brankovišti, Prokop říkal, že asi jo, že si to nepohlídá, že byl tam během toho zápasu několikrát, se pak dozvěděl od rozhodčích, takže já nemám problém, ale škoda, nakonec to nějak nezřešilo, vyhráli jsme i to. Ještě jedna událost z první třetiny by mě zajímala. Vy jste tam měli v jednu chvíli, Bamika už vypadal, že bude střídat jako gólman. Co tam bylo za problém? On se nakonec vrátil do hry? Já jsem se ho radši neptal. On mě na mě ukazoval, že to bude v pohodě, akorát spotřeboval si trošku v mých oko, jestli tam nějak se dostala hokejka mezi mříže, trošku ho tam píchlo hokejkou, takže třeba se trošku probrat z toho, aby viděl, asi byl zamlžený a to bylo celý. No. Ono je blbý, když ho hnedka chytat a neviděl, tak to by bylo asi blbý. Já jsem to nějak radši neřešil, ale golmany nechávám být, oni mají svůj svět a na golmany já vůbec nějak nereaguju. Kdyby mě řekl prostě, že nemůže, tak pak by byl problém. Tome, ty jsi dneska poměrně brzo si bral oddechový čas. Jak to tam bylo? Proč jsi zobral zrovna v tu chvíli? Tak, protože tam 10 minut je absolutně hluchý moment vůbec od nás, takže jsem musel trošku kluky nabudit, potom tajmu už se trošku probrali. Tam já jsem říkal, ať prostě na to serou, ať nejsou skleslí a buď to prostě musí risknout a buď ty goly dají, nebo dostaneme klidně 6-1, že už to je úplně jedno, ale že si budou pokračovat tady v té letargii, tak s tím zápasem nic neudělají. Takže udělal jsem tam i nějakou kosmetickou změnu, protože já jsem vlastně dneska rozhodil tu sestavu, což se ukázalo jako chyba, že beru to i trošku na sebe, že bylo vidět, že to tam nefungovalo ty vazby a po tom tajmu jsem aspoň na tu chvilku to chtěl vrátit, jak jsou kluci zvyklí hrát spolu, ale nějak asi to moc nepomohlo. Já říkám, trošku se ta hra zlepšila, ale ten gól na 3-2 přišel hrozně moc pozdě. Závěrečná otázka na oba trenéry. Jak bude probíhat příprava na třetí finálový zápas? Jirka už zmiňoval v kabině nějakou elektronickou tušku, budete mít nějaký videocoaching? Dělal jsem u nás příprava a jak celou sezónu, nebude žádná. Co ty, Tomo? Já nevím, jak
kluci vlastně minulý týden měli trénink. Bohužel tam je problém, že i na tom tréninku teda sejde se jich dost, ale nejsou tam prostě ty liney kompletní, takže tam stejně nemůžeš moc nějak extra něco nacvičovat. Dneska minule jsme nacvičovali přesilovky, dneska jsme dali vlastně v té powerplay, dokonce i powerplay jsme zkoušeli, takže možná jim to trošku pomohlo, ale spíš se nachystat, bo přemýšlet o sestavě, já vím, že tam budu mít asi nějaký extra citelný ztráty teďka, takže myslím si, že to bude zajímavý, jak se to vůbec poskládá ten rozhodující zápas a to musíme brát tak, že ten první zápas chyběli ti klíčoví hráči soupeřovi, takže budeme se s tím muset nějak vypořádat a jestli si kluci něco domluví, to nevím. Samozřejmě nachystat se na to nějak psychicky a tak dále. Já popravdě jsem rád, že se to rozhoduje až v posledním zápase, že to má vždycky takový drive a já bych byl proto, kdyby se to finále vždycky hrálo jenom na jeden zápas, takže uvidíme. Myslím si, že žádný večírek neproběhne a že se budeme doléčovat zranění, byly tam nějaké nemoce, nějaké nachlazení a uvidíme, jak to postaráme a já už se teďka moc těším a... Už nikdy nevyhráme. No, bohužel Johnny to tady, aspoň je výhoda, že máme týden na to zehnat nový podstavec, Griffini ten pohár úplně zdemontovali, zdevastovali, tam poškrabaná cedulka, takže aspoň dáme pohár dokupy, ať ten, kdo ho převezme, tak ať ho má pěkně naleštěný, takže uvidíme. Co bude dělat posledně ten podstavec? No, tak možná se to stihne, ale když vidím, jakým to je stavu, tak to je jak zralý, abychom koupili novou trofej. No bohužel, doufejme, že Griffini už to dlouho nevyhrají, protože jo, tam, když vidím, jakým to je stavu, no, to jsou zase, už jsou, vole, na, rozlámané z toho, vole, no. Tam je cedulka, vole, podrápaná, vole, to se tam točí, vole, podstavec v hajzlu, vole. Ach jo, no, já se pak spavím, no. Za mě je to dneska všechno, ještě se zeptám, jestli náhodou diváci nebo aktéři dnešního utkání nemají nějaké otázky na trenéry. Já si myslím, že asi ne. Kuča hrál. Jo. Johnny, se nechceš na nic zeptat? Já jsem dělal svým. Tak jo, v tom případě vám děkuju za rozhovor a hodně štěstí příští týden, ať vyhraje ten lepší. Ne, ať vyhraje mi, kurva, vole. Řídě úplně.